100, levá 5 ven, 20 a levá 5. 80. Pravá pilízej, tou dírou 50. Pravá 4, 20 a levá 10 na bordelu. 40, plyn. Pravá 5 na hlavní. Váže levou 3, 120. Levá 4 dlouhá, moc přes horizont lízej. A váže pravou 2. Horizont váže horizont 80. Horizont středem 100. A bude brzda, brzda, odbož levá 6. Do úzkýho. 80. Pravá 6 nahoře. 150. Horizont 30. Levá 2 přes horizont. Váž levou 2 přes horizont. 40 horizont. Bude brzda 40 dole, levá 5. 30. Bordel. Levá 3 cesta. 40. Levá 2. Váže pravá 2. 2 na horizont středem. 30. Bude tam pravá 2, 40, horizont pravá 3, 150, vlásenkou, na konci levá 4, 20, bude pravá 4 dlouhá v koleji, 50, levá 4, 40, levá 2, 120, horizont 30, odbož levá 2, travou do pravé 2, úzka bacha, 120, na konci pravá 2, dolevé 2. Bude horizont. 50 dole, pravá 6. 100. Dovnitř. Levá 2, 120. Pravá 2, horizont. A bude levá 3, dlouhá, dlouhá. 40, levá 2. Horizont po levu 60 vlásenkou, bude levá 3, dlouhá. Horizont po levu bude 80. Bude tam pravá 2, 120. Bude do retarderu zleva. Bacha, pravá 5 po cestě. 150. Horizont po levu. Váže pravá 2 dlouhá. Bude horizont 300. Bude pravá 3, váže levou 2. 40. Brzda a pravá 5 na hlavní výjezd kat. Už to tam mám brzy. 300, ano. Vlásenkou. Třetí horizont středem. A váže horizont a bude 20. A horizont pravá 4 kat, 100, pravá 2, 80, horizont dlouhý středem 40 a dole pravá 5, cesta, 30, levá 5, 150 vlásenkou, levá 6 ostrá lízej, váže pravou 4, a 20, horizont, váže levá 4, minus přes horizont 30, a brzda, horizont 30, retarderu zprava. 120, horizont 7, váže pravá 2, a brzda, brzda 30, odbož levá 6 kat, bacha, bude vyházený bord, ať to nevynese zase, zbytečně. Horizont 7, vlevo 20, bude pravá 2, tu probrzdí, a horizont levá 3, 80, pravá 3 minus. 30 a budu levá 3, 20, levá 3, brzda, brzda 70, dole levá 5, cesta, to úzký, 70, pravá 3 dlouhá utáhne 4 v té čtverce tyče, 50, jeď po levu, váže brzda levá 4, 20, pravá 5, cesta, 50, pravá 3 minus, váže pravá 3, ven, 20, pravá 5, cesta, a 50, levá 5, 80, levá 4, bacha do pravé 3, 50, a
odboč pravá 5 cesta. Tak bacha, 20. Horizont a pravá 3 doleve 4 minus. A 120 vásinkou. Pravá 2 minus, váže levou 3. 40. Horizont pravá 260 brzda, odboč levá sem úzká tyče. Lidu, ať nepřetočíš se. Na bordel. 10 pravá 4 tyč. 50 pravá 5 přes horizont tyč. 100. Horizont. Dole bude pravá 4. 40. Levá 2 cíl, váže pravou 2. Jo. Utri.